Ahojda, já jsem Jirka, vítám vás u Let's Play tady z mobilní hry Gamey, protože, jak možná víte, už jsem dělal asi 2 nebo 3 livestreamy z téhle hry a z téhle aplikace, kterou pomáhám vyvíjet a kde pomáhám lidem, kteří to vymysleli, to dostat mezi lidi, takže i mezi vás, moje diváky. A bohužel na těch livestreamech už vás bylo tolik, že se nám ta aplikace šla sekat. My teďka trošku překopáváme tu aplikaci tak, aby mohla fungovat i na livestreamech, ale bohužel zatím to nejde, takže jsme si zkusili říct, že uděláme nějaký let's play a uvidíme, jak to bude fungovat. Hnedka na začátek vám chci vysvětlit, o co jde. Gamey je aplikace, kde je plno malých her, které si můžete zahrát, dneska to uvidíte. A mám tady svůj profil, a to chci říct, který je Jiří Král, respektive Jirka Král, zavináč Jirka Král, nahoře to vidíte. A mám tam 11 700 followerů. A když tady pojám na mého kamaráda Honzu Řežába, tak ten má 12 000 followerů. Byl bych moc rád, kdybyste mi dali follow, abych překonal tady Honzu, my se trošku takhle štengrujeme. Každopádně tam můžete sledovat se navzájem, můžete tam sledovat si kamarády a porovnávat si skóre, tak jako to vidíte tady u mě. A já vám chci ukázat novou hru, která... Ona už vlastně není až tak moc nová, protože já už to chci natočit dost dlouho, až jsem se k tomu nedostal. Dneska si ukážeme hru Gravity Ninja, což je hra, která mě neuvěřitelně baví a kde potřebuju překonat ty ostatní lidi. Jak si můžete všimnout, je to o tom, že když zmáčknu to tlačítko dole, tak se změní gravitace. A účelem je nenarazit. Jakmile narazíte, tak takhle umřete. Sakra, musím se víc soustředit a méně mluvit. Tohle je docela jednoduchý, jak jsou takhle ty schody nahoru a dolů, tak je to jednoduchý. Tohle už začíná být těžší, ale tady je dobrý předvídat, tak. Pohoda, zatím to zvládáme, ale jsme jen na malým skóre, 75, nebo kolik to tam bylo. Ho, dobře. Ne! Proč jsem to zmášel tak brzo? Pojďme ještě jednou. Jinak, kdybyste se náhodou ptali, tak ta hra je zdarma, ano? Je to zdarma. Nemusíte se zbytečně strachovat, že tady po vás někdy budou chtít nějaký peníze. Neplatí se tam za nic. Naschvál je to vymyšlený tak, aby se tam nic neplatilo. Pojď. Tak tohle bylo docela těžký skok, zvládl jsem to ještě jednou. What? Maximální soustředění. Pojď. Tady jsem skákal moc pozdě, zbytečně. Občas dělám skok zbytečně, jsem si všiml. Pojď, já chci překonat své skóre. Co to je tohle? Co to bylo tohle? 203. Můj rekord je 253. Co to bylo? Prostě to generování je náhodný. Nikdy to nemáte stejný. To znamená, že se na to nemůžete připravit. A najednou se nám objevilo něco takovýhleho. Hodně coinů, ty nám dávají body. A hlavně ten panáček, ten ninja pořád zrychle. Pojď ninjo! Ninja! Teď se maximálně soustředím lidi, maximálně soustředím, nemůžu moc mluvit. Jo, tohle vypadá dobře. Ne. O, to jsme prošli docela dobře. Lidi, to jsme prošli docela dobře. To není možný tohle. Tahle hra je zákeřná prostě. Ve chvíli si myslíte, že ji máte a že ji umíte, že ji dáváte dobře, tak vás takhle sesekne. Jinak jsou tam i bitvy. Jinak jsou tam i ty bitvy, které jsme hrávali na streamech. Já asi nějakou bitvu vytvořím, aby tam byla, takže se můžete do ní přihlásit a získat tam v ní nějaký body. Do těch bitev se přihlásíte pomocí těch dvou mečíků, které jsou tam vpravo nahoře v té aplikaci. Nebo alespoň já na iPhoneu mám vpravo nahoře. A... Pojď. Ninjo, pojď. Teď jsem to... Pojď.
Jak jsem to měl udělat teďka? Já jsem měl zůstat v tom tom, já jsem magor, já jsem měl zůstat v tom nahoře, abych spadl nahoru. Ta gravitace mi dává zabrat. Ta gravitace mi dává zabrat. Každopádně třeba hrozně dobrá je v tom moje ségra. Určitě lepší než já ze skóre 18. Každopádně hrozně dobrá je v tom moje ségra. A nevím, jestli to má ještě nějaký další youtuber, vím, že to má Marvex, nevím, jestli to má i ten, vlastně i gamer to má, myslím. Jož, ještě jsem to zmáčkl, já jsem zmáčkl mimo to kolečko, lidi. Musíme se víc soustředit. Krásná zenová hudba nám tady hraje tak, aby jsme se uklidnili, ale... To nejde, když takhle umíráme. To nejde. Hrozně se mi líbí ta grafika tady u téhle hry. Taková jednoduchá. Jinak, možná si pamatujete, že jsem říkal, že vyvíjíme i na gamey hru, kde by se hrálo jako s mojí postavičkou, nebo nějaká moje hra, že by tam byla. Tak pořád nad tím přemýšlíme, takže já vám potom, ono to není tak jednoduché, totiž vymyslet nějakou takovouhle hru, která by se tam dala hrát. Ale já vám dám potom vědět určitě na Facebooku nebo na Instagramu, nebo možná tady i ve videu vám potom řeknu, jak jsme pokročili a jestli už se blížíme k nějakým... O, kombo. Ty krásně to proběhlo. Jestli se blížíme k nějakému finiši a kdy ta hra se bude blížit, protože zatím teďka moc nevím. Teďka kreslíme panáčky. Jak budou vypadat? Ne, 226 těsně. Kolik tam mají rekordy, moji kamarádi? Počkat. Kolik mají rekordy? Tady když si dám ty tři tečky, tak tady dám výsledky. Honza má 595. Tak musím aspoň Tomáše překonat. Tomáš je pátý. Jinak mám tady nějaký followery, ty lidi, Pikachu, Adam třeba a tak. Nějaký fanoušky, co si mě přidali, tak jsem dal do followu, co jsou master. Jinak ta černá vlaječka u vás znamená, že jste v top 5% lidí z celého světa, jakože jste nejlepší v těch výsledcích, co máte. Segre tady má skoro 98, takže jsem daleko před Segre, tyho brácha tady má 22, jenom ten je úplně tady poslední, 13. chudák. Ale Tomáše musím překonat 254. Já musím dát o jeden bod vyšší skóre, abych překonal Tomáše. Pojďme. Úplně zbytečně, Jirko, úplně zbytečně. Jdeme na to. Jsem to zmáčkl! Pojď. Tohle bylo nejtěžší, lidi. Tohle je nejtěžší tam se zorientovat. Prčic! To je špatně, tady musím skočit dolů. Já jsem to zmáčkl! Ne! Už je o 7 bodů. O 7 bodů, pro boha. Tyjo, ale už se blížíme. Už se blížíme k tomu, aby jsem to udělal tak, jak jsem chtěl, aby jsem překonal toho Tomáše. On letí hrozně dlouho, když padá. Já už jsem to mačkal! Ježiši Kriste, pro boha, tohle to mě fakt vytáčí. Já to nemůžu hrát tyhle hry. Já to vždycky hraju ráno, když se chci probudit, jako třeba dneska. Když nechci vylézt z poste, tak hraju tuhle hru, protože tam je naštve. A vždycky u toho chytnu takovej rage. A jdu potom... Hnedka vypadnu z postele, jdu se osprchovat, uklidním se. No a jdu makat. Dneska jsem si řekl, že to ráno i natočím, paráda. Takže budu mít dneska krásný den, celý den. Pojď. Ale když udělám rekord, tak mám mega radost.
Já to zmáčkl teďka. Pojď, ty můj malý ninjo. Gravity ninjo. Ty to dokážeš. Překonáš skoro 250. Kolik to je? 257 nebo 254 potřebuju, to je jedno, každopádně to překonáš. Jsem to trošku seklo. Pojď. Prosím, žádný pasti. Pojď, 250, potřebuji 257, pojď, překonal jsem, jo, překonal jsem to váše, pojď ještě, ninjo, pojď, ještě můžeme. Jo, Pikachu Adam, překonanej, nahoře vám to vyskakuje, yes, Filip Buriánek, překonanej, Filipe, jo, tak teď mám štěstí na vygenerování mapy, vidíte to, teď to mám fakt easy, pojď, yes, pojď, ty kráso, tak teďka jedeme. OK, tohle je těžší kombo. Ne, škoda, to jsem zbytečně umřel, ale 378. Yes! Jinak můžu teďka napsat nějaký vzkaz tady. To nic nebylo. Tvářit se jako, že jsem to tady dal na poprvé. Počkej, ne, dáme, pojď, počkej. Nic jako, o, počkej. Kdo to byl? Je to tak, jsem mistr. To by mohlo stačit. Teď to tady budeme sdílet. To znamená, že teďka v mém profilu tady se ukáže, když tady refreshnu, tak se, tady, to by mohlo stačit, že jsem nahrál 378 score a lidi k tomu můžou dávat lajky a komentáře, vidíte, že tady nějaký komentáře jsou, to byla hračka, ahojda, dobře, jo, Pikachu Adam, on hodně komentuje, tak proto jsem se ho přijal do přátel, takže když budete aktivní, když budete hodně psát a budete to hrát a uvidím, že jste mástři, tak nemám problém si přijat i vás, jinak jsou tam i ostatní hry, tady vpravo nahoře, jak jsou ty dva mečíky, tak tam máte ty bitvy, tak zkusíme vytvořit nějakou bitvu, do které se můžete teďka přidat, od té doby, co vyjde to video, tak tam bude ta bitva třeba, já nevím, 3 dny nebo něco takového. Za to bude stačit bohatě. Každopádně vám děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. Odkaz na tuhle hru máte dole v popisku videa. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a ahojda!